Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu, co jsem dneska jedla. A udělám takovou letní edici, protože venku panují asi 40. Je opravdu hrozný vedro. Já jsem přemýšlela, jestli vůbec teďka budu něco, já nevím, kuchtit, jako zapínat troubu a tak, protože potom tady máme v kuchyni asi 60 stupňů a nedá se to. Ale protože ráda zkouším nové recepty, tak něco jsem točila, ale uvidíme, jak to dopadne. No a je ráno a chystám se dělat snídani, takže budu si dělat klasický chlebík a k tomu jsem si teďka koupila tady tuhletu kávu. Má být taková zdravější, kupovala jsem ji ve zdravé výživě. Zelená káva se skořicí. Je to spíš takový čajík než káva. Každopádně zajímavý, je to zase něco jiného, takže pokud chcete zkusit, určitě můžu doporučit, ale nečekejte jako úplný extra zázrak, jakože kdo má rád klasickou kávu, tak asi spokojen úplně nebude. Teďka jsem si koupila tady ten celozrnný chleba v Rossmanovi. Je to něco podobného, jak kupuju ten z toho Penny. K tomu mám hummus, tady ten je z Lidlu, rajčata a bazalka a dám si dva ty chleby. Dívej, Neni, jak to máme krásný. Děláme nanuky. Děláme nanuky, jasný. A potřebujeme na to tady ty tvořítka z Tety. Na nanuky, který máme osvědčený, že fungují. Osvědčený. A teď jsme si vyšlehali šlehačku. Tak. Vyšlehali jsme si šlehačku. Teď jsme si rozmrazili jahudky. A postupně to vlastně budu zpracovávat, rozmixovávat. A dám tam ještě potom cukr, nebo trochu cukru. Nebo mouku. Mouku ne, jenom tři ingredience, že? Šlehačka, jahody a ten cukr moučka. A pak to zamrazíme a je to úplně nejlepší na nuk na světě. A pak to dáme do toho. Jasný, pak to dáme do toho. Tak, jde to tam pěkně. Tak. Super. Tak. Super, takže jsem se vrhla na sušenky podle paleo knihy. Je tam med, jsou to žloutky, bílky teda jsou zvlášť. A teď tam přidám olivový olej a kokosovou mouku. A ještě špetka soji. Jsem včera tady ty domácí sušenky z kokosové mouky a jsou naprosto geniální. Jako fakt asi 5 ingrediencí. Ticho, chvilku, holky. A vláčný, žádný tvrdý prostě sušenky, které vždycky jsem pekla, ale opravdu nádherně křehký, měkoučký, výborný. A za mě úplně skvělý recept, takže tyhle ty můžeme určitě doporučit. Tak, tady se nám dělá vývar, který už dělám asi 2,5 hodiny, takže ještě ho nechám. Takhle vypadá obídek, cuketka, medailonky kuřecí a tady už je dip, který je s trošičkou másla se zakysanou smetanou, je tam doplněný česnek a trošičku vlastně tady toho provánského koření a je to moc dobrý. Tak dobrou chuť. No a do bazéna chci udělat frapéčko, takže tam dám klasickou rozpustnou kávu, dám tam studenou vodu, mlíko a možná trochu cukru a uvidíme, snad to bude dobrý.
Tadadám. Tak, už jsem tam přidala studenou vodu, cukr, trošičku, když tak se dá ještě přihodit, no a potom trvanlivý mlíko plnotučný a samozřejmě potom led. Tak, takhle to zatím vypadá a našla jsem si tady takový shaker, který jsem kdysi dostala k nákupu, nebo možná, že mamka mi to dala nějak na Vánoce. Takže ten využiju, ten se bude teďka hodit. Tak, já jsem dneska opravdu mega šikovná. No, ale abyste věděli, že nejsem úplně perfektní hospodyňka, jo, takže i mně se stávají takové nehody. Teďka se mi i stalo, že se mi nepovedla buchta, která se mi vždycky povede. Takže i takové věci se prostě stávají, no. Nikdo nejsme dokonalý. Tak, já si jdu chvilku sednout, chvilku vydechnout. Manžel je s holkama v bazéně a já jdu se stříhat video, abyste nějaký co nejdřív měli. No a mám tady poslední jídlo dnešního dne a tím bude salát, takže večeře a už je docela pozdě 8 hodin, ale dřív jsem to bohužel nestíhala. Takže si krájím okurku, krájím si tam papriky, kapie. Samozřejmě základ je ledovej salát, ten chci mít vždycky doma v lednici, mám to ráda prostě, když ho tam najdu. No a dala jsem tam ještě trošičku soli, trošičku olivového oleje. A samozřejmě nesmím zapomenout na mý nejoblíbenější lahutkový droždí, který je úplně skvělý. Miluju to, sypu to úplně kamkoliv, takže samozřejmě i do salátu. A já toho mám ráda dost, protože to přidá tomu salátu takovou parmazánovou sýrovou chuť. Někdy si tam dám ještě tuňáka. A to tam nedávám, teda to lahutkový droždí. Někdy si tam dám mozzarellu a někdy tofu. Záleží podle surovin, co mám zrovna v lednici. Ale dá se říct, že úplně nejčastěji si na večeři dávám právě že takový salát. No a holkám většinou dělám teplou večeři nebo prostě chleba se šunkou. Záleží zase na co mají chuť. Takže tohle to si jdu teďka vychutnat já. No a tímto jste viděli poslední jídlo dnešního dne. Dnešního úplně parného dne, ale je léto, takže mají být vedra, že jo, i když co je moc, to je příliš. Zimně zase budeme nadávat na zimu. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za váš like a mějte se krásně. Ahoj!